dobře. A budeme startovat. Ten je i s jizerem, ten je opravdu pěkný. 90 korun, ano? 90, ano. 90, tak. Taky. No, prosím. Máme vzpomínky. Hele, Marcelo, dojdi ještě pro nějaký ty kresby a podívej se na zámku novýho. Víš, co myslím? Tak prosím, co se ti líbí, Šohaj? Dále. Dobrý den. Dobrý. Dobrý den. Vážený pane Kasteláne, my jsme si jaksi dovolili u příležitosti vašich narozenin tady maličkost. Jdou s tím do hajzličku, barone. Moment. Počkej. Hočka, pojďte se. Poniženě děkuji. Pojďte se, s tím vyzkoušíme, jaký patoky do toho dávají. Děvenko, přinesla skleničky, tamhle jsou ve skřínce. No, já bych se optal rovnou, jak jste daleko s tou knihou? No, kdyby tady nebyla dáma, tak bych vám řekl přesně, kde s tou knihou právě jsem. Jo. A co píše pan Kastelán knihu? No tak snažím se vystihnout Soumrak upírů na zámku hraběte Gerendáše, jestli mi rozumíte. Já vám rozumím, ale já jsem se vás ptal, co píšete. Tak se radši napijem. Dále. Poklona. Dobrý den. Náš mistr a restaurátor, ten usízí odevřenou flašku láhve na 100 podmorských mil. Já jsem nějaký malina. A je to v suchu. Až na to, že nás ten koš stál skoro talíř. No a co? No, že si ho nějak moc hejčkáš. To víš, že jo. Já si ho předcházím. Prozatím nás tady pan Kastelán nechá dělat a my si v klidu krásně oklepneme zámek. A mě je v těch šatech zima. Ale co? Ptáci uspívají.